Philly, bitch. Tenhle slam bude vrcholem patosu. Tenhle slam se bude možná podobat prosbě. Tenhle slam bude o něčem, co si v sobě už dlouho nesu. Tenhle slam bude o tobě. Protože ráno se probudím, oči otevřu, kouknu se na strop, seš tam ty. Z postele vylezu, zajdu si na záchod, když zvednu prkínko, seš tam ty. Snídaně potřeba, co třeba jogurt, mrknu do lednice, seš tam ty. Cesta do koupelny, kartáček na zuby, pohled do zrcadla, seš tam ty. Šuplík na ponožky, seš tam ty. Z baráku vyběhnu, seš tam ty. Zastávka tramvaje, seš tam ty. Fronta na úřadě, seš tam ty. Seš tam ty, seš tam ty. Typickými příznaky paranoidní schizofrenie jsou halucinace a bludy. O jejich reálnosti je pacient nevyvratitelně přesvědčen. Bylo by samozřejmě lepší hrát kanastu nebo válet sudy, než být svou posedlostí nemilosrdně vláčen, ale kudy z existenciální nudy. A tak kručím v žaludku, sednu si do bystra, menu si projedu, seš tam ty. Polívka bez chuti, hlavní chod na hovno, desert, no foj, seš tam ty. Posléze kavárna, na stole cukřenka a v hrnku na kafe, seš tam ty. Chceme si s kámošem partičku šachu dát na místo figurek, seš tam ty. V parku na labičce, seš tam ty. V knize, co pročítám, seš tam ty. Mám chuť na žvejkačku, seš tam ty. Sáhnu si do kapsy, seš tam ty. Seš tam ty, seš tam ty. Dalšími symptomy choroby jsou citová ambivalence, bizarní chování či neadekvátní afekty. Etiologie, tedy původ onemocnění, dosud známa není. Ovšem v tomto případě víme, že seš to ty, protože na cestě do kina, pak v kině na plátně, v kyblíku popcornu, půlnoční trolejbus, vracím se domů na každém sedadle. Na střeše baráku, v okně u sousedky, strkám klíč do zámku, rozsvěcím světlo. Vlezu si pod sprchu, vrhnu se do peřin, seš tam ty. Počítám ovečky, seš tam ty. Raz, dva, tři, čtyři, seš tam ty. Konečně zaberu. Seš tam ty, zdá se mi o slemu, seš tam ty, asi se sebe pozeru, seš tam ty, seš tam ty, seš tam ty, seš prostě kurva úplně všude! Jenom ne tam, kde máš bejt.